Rýnské vodopády, Rheinfall, se nacházejí u města Schaffhausen na severu Švýcarska. Jsou jedny z největších a nejmohutnějších vodopádů v Evropě. Mají šířku přibližně 150 metrů a výšku kolem 23 metrů. Jednou z hlavních atrakcí jsou výletní lodě, které vás zavezou až k hlavním peřejím, kde se můžete podívat na vodopád z bezprostřední blízkosti. Rýnské vodopády jsou obklopené pěšími stezkami a vyhlídkovými plošinami, odkud si můžete užít různé pohledy na vodopád, jako v našem videu.